Gabino, jak si užíváš dnešní focení pro Svět ženy? Užívám se ho moc, protože oproti té závodní sezóně je to pro mě velká změna a je to strašně příjemné vyzkoušet si tolik různých věcí, a takže super. A co je náročnější, závody nebo focení? Musím říct, že asi jednoznačně focení, protože v tom nemám až tak velkou praxi a je to oproti té tréninkové rutině pro mě hodně nové odvětví, takže super, jsem za to moc ráda, moc mě to baví.